Ahoj, vítám vás u prvního dílu ze hry OMSI, což je autobusový simulátor. No a dneska se projedeme na mapě Modřany, nebo respektive Praha Modřany, verze 1.5, pokud se nepletu, tak se to jmenuje. No a projedeme se tady s krásnou karosou B732. No a jelikož lítám i letadlama pod ČSAčkem, tak tedy dneska máme tady i ČSAčkou karosu, není to žádný překlep, nebo že by to bylo československý autobusy nebo takhle. Opravdu, tato karosa sloužila nebo jezdila u českých aerolinií. Pak pokud se nepletu, tak šla do Ruska a pak ji odstavili, pokud se nepletu. Poznáte ji vlastně kvůli tomu, že nemá dveře uprostřed, ale má vlastně dveře na koncích, nebo respektive na začátku a na konci celého vozu. Tak, to bylo asi tak na začátek, projedeme se na mapě teda Modřany, pojedeme z Komořan do Lhotky, mělo by to být nějak tak, uvidíme podle jízdního řádu, popravdě nevím, kolik to má přesně minut. Tak jo, můžeme si vlíst do kabiny, tak no a nahodíme si to, takže na začátek to budu popisovat, pak už to budu dělat asi automaticky. Abyste věděli, kdo s tím začíná. Takže Ečkem, jo, zapneme baterie, nebo respektive elektroniku. No a podržíme Mko. No a nastartuje se to. Tak, tady ty zvuky jsou takový trošku divný, tady jenom zapneme kasu, ať se načte mezi tím. Ten motor se mi zdá takový hrozně potichu, když se startuje, ale nevadí. Tak, ještě si zapneme tady světla, po případě Lkem se to dá udělat. Dneska mám verzi s automatem, nebo on tady je manuál, já nevím, jestli možná funguje, jo. Tady dokonce funguje i... Tady budeme řešit, dobrý. Tak dokonce tady funguje i řazení, ale jinak je to verze automat. Je tady manuál, ale ten si můžeme vzít, když tak příště. Tak. 15, 40, 15 stupňů. Tady zapneme větráky na polovinu. Koukání do vozu. Otevřeme to a zapneme topení. Tak, kdybyste to potřebovali hodně rychle vytopit, tak tady je bufík, se tomu takzvaně říká, a to je takový dost výkonný topení, ale myslím, že teď to není potřeba. 15 stupňů není za stolik. Tak. Mrknem tady, zase to dneska streamou, takže se budu věnovat chatu. Kdy mi pomůže s těma, ale když tak mi napiš, já ti pak si nějak ozvu. Tak, každopádně nahodíme si jenom kasu, potřebujete tady piny. Piny jsou s tím, že co tady máte vlastně za bus, první je. Tím pádem máme karosu 732, takže 0732. Číslo řidiče je 1652. A pin je 1990. Tak, tyhle ty piny si musíte vždycky tak plus minus někde najít, nebo respektive každá karosa, nebo jsou tam, myslím, různý 4 piny. A tak. Ten první je 0732, to je, že jo, 732 nebo 731 karosa. 1652, to popravdě úplně nevím, jaký tam je to souvislost s tím. A pak je 1990 a 1995, což je rok výroby. Máme 1990. Nebo nevím, jestli rok výroby, abych zase neříkal blbosti. Ale prostě je to rok nějaký. Tak, číslo turnusu neboli linka, máme linku 13900. Šipka dolů, číslo linky máme 02. Tady stačí dvojka, dobře. Číslo spoje 142, to už se vyplní automaticky. Tak, tady bychom měli mít linku 132, tady taky 139. A tady to zase řve, dobrý. Tady někdy se ukážou konečná stanice, záleží jak kdy. Tak, zrušit, no a máme tady už jízdní řády, máme Komořany, Cukrovar, Modřany. Tak. No to úplně nevím, jestli mezi pravou a soulem, jestli by to prošlo. Ještě s touhle karosou. Tak ještě co udělám, tak si tady zapnu alt, jo, na streamu to není vidět, ale na videu by to mělo být vidět. Tady si dáme jízdní řád, tady dáme linku 139, dvojku, z Komořan do sídliště Lhotka. A vyplní se nám tady krásný jízdní řád, takže já když zmáčku insert, tak si sem nahodím takhle pohled na jízdní řád. Jo. To úplně nechci tohle. 139, dvojka, nechci terminus, sídliště Lhotka, tak. Teď by to mělo být v pohodě, Komořany, sídliště Lhotka, přesně tak. Mělo by to být na nějakých zhruba 20 minut, tak uvidíme, jak to bude. Tak, mám zaplý prodávání lístků, tak uvidíme, jaký to bude.
Jak světla máme, jo. A myslím si, že už máme všechno. Takže se mrkneme, tohle si dáme vycentrem, tady máme kolegu, koukám s kloubákem. Kloubáky mají problém, nevím, jestli to je jenom u mě, ale mají, nemají animovaný, nebo mají zaseklý, když se na ně nedíváte, tak mají zaseklý tohle zrcátko, takže to budu muset nějakým fixem rozchodit a pak se podejdeme i s kloubákem. Tak, komořany 16.15, tak tady ta výhoda, že si můžeme posunout čas. 16.15, takže dáme 16.10. Super. Tak, nádhera. Vycentrujeme, přepneme si ovládání na myš, protože to je tady příjemný. Tak, odbrzdíme, dáme Dčko dopředu a můžeme jet na to. Jít. Tak, tady máme přikázaný směr doprava, takže to tam hodíme. Tak, samozřejmě pojedeme podle dopravních předpisů. Nebo budu se snažit. Tak, no a tady už máme tyhle občasní zaseky, to se omlouvám, ale bohužel s tím nic nějak moc neudělám. Nádhera, tak Komořany, zastavíme. Tohle co to můžeme no a otevřeme dveře. Tak 5 minut tam máme čas z důvodu toho, Dobrý den, musíme mít jízdenku. že hodně lidí chce jízdenku, takže tady potřebujeme nakliknout. Tak. Kolik stojí 29, takže otevřeme pokladnu, tady je chybička, korunka se vydává přes tohle. 29, 20, nebo korunka 20. Dobrý den. Nazdar, tak jde nám všichni. Takže tady máme 2, 5, 10, 20, 50. Celodenní jízdenku, to je tato, pokud se nepletu, jo, a 10 korunu. Ty neříkáš nic, jo, tady ještě 50 korun krásně, 14, nějaká zelenina, pokud se nepletu, tady. A dál jsme pade, takže to máš 5, 19 korun, musím přes klávesnici, je 20, takhle, takhle. Tady si procvičí tematiku krásně. Komu to dělá problém, tak, nemůžeme zatím zavřít, kolik máme času, 16, 11, 3 minuty do odjezdu nádhera. Tak jo, jsme tu zpátky, máme za nějakých půl minutky máme odjezd, jak si můžete všimnout, tak se nám krásně rozednilo, protože jsem si řekl, že na první jízdu bude možná lepší světlo, aby jsme si to pořádně užili. Každopádně směr linky se nám rozhodně nemění a všechno zůstává při starém linka 139. Tak, máme kolega, koukám. Tak, super, tohle co to můžeme, zařadíme Dčko. No, myslím si, že můžeme vyjet, 0 minuty, tam nádhera. 13 hodin, krásně. Dobrý, jdem. Tak, pouštíme tak, tady popravdě nevím, jestli se může jezdit i rovně, ale já vždycky jezdím takhle. Takže tady, abychom viděli, jak si takhle nějak zajedeme co nejblíž, dobrý. Tady nám nic nejde, no a můžeme pádit. Jo, jo, mám. A někdy jsou dost otravní teda. Když tak se někdo ptá, jestli tady máme nadávání od cestujících. Někdy to je dost otravný. Tak, pojďme. Tak, zajímavé, jak se to seká při tom 40. Tak, tady máme 40. Stejně, nebo bude spíš 40. Takže to není potřeba hnát, protože pak bychom stejně čekali dlouho na té zastávce. Tak já mrknu tady, cukrovar modřany 13.04, takže máme fakt 4 minutky, což je dost dlouhá doba, i tady na 40. Tak jinak tady, jak si můžete všimnout, tak na těch billboardech jsou vlastně reklamy na různý YouTube kanály, které natáčí OMSI. Tady asi známý Gamekeepers.cz. Myslím, že to, když se tam chcete dostat, tak stačí napsat majitel, nebo teď nevím, jestli to ještě furt dělá tu mapu, ale myslím, že už ne, protože snad tohle fajnu. To ještě docela škoda, ale co se dá dělat. Tak, tady máme zelenou, ale přece jenom hnát to nebudeme. Takže tady máme maximálně 40 a ono pak stát na té zastávce, taky není úplně nic příjemného. Protože tamhle už máme zastávku krásně. Jo, ještě mi dejte minutku, já si tady zapnu autoškolu. Navigaci jsem chtěl říct.
Tak, streamuji přes Streamlabs. Cukrovar Modřany, no. Nevím, kdo to vymýšlel, že by tady byly 4 minuty jízdní doba, ale... Ale já s tím bohužel nic neudělám. A myslím, že ani nikdo vystupovat nechce. Tak můžeme jenom tak symbolicky otevřít dveře. Jo, a přepneme tohle. Jo, vlastně teď ne. Teď jenom přepneme. Tak, protože máme, teď máme cukrovar Modřany. No a další máme nádraží Modřany. Hádám, že nikdo vystupovat nechce, ne? No a můžeme se mezi tím kochat naší krásnou karosou B732. Která je krásně speciální tím, že má vlastně dveře na stranách, nebo respektive na začátku, na konci busu. Tak. No my počkáme, až projede tady modrý auto, no a můžeme vyrazit na to, protože za chvilku máme už opravdu 13.04. Tak. Tady jak se můžete všimnout, tak tyhle ty oranžové nápisy sídliště Lhotka 139, nebo respektive Linka 139, tak to je ta navigace, kterou jsem si zapnul, abych nepřejel žádnou stanici. Jo, hraju jiný mapy. Co tam mám? Mám tam Dolní Kounice, Pojetice, AFG, Prague City Bus a ještě určitě něco, jenom teď mě to nenapadá. Tak, tady to žlutý, zabrzním tady to žlutý nebo oranžový světýlko se nám vlastně rozsvítilo, protože chce někdo vystupovat. Nebo respektive někdo si zmáčknu zastávku na znamení. Hru na hlas ty potichu, jo, tak já ji můžu dát trošku hlastějš. Tak, dejte vědět, jak to je. Jestli to bude zase teď moc hlas, tak se omlám. Tak snad je to dobře, tak vrátíme si zpátky ovládání myší, když tak se to přepíná očkem, jo. Začí a pak klasicky polovina obrazovky je neutrál nebo takhle a pak když jedete nahoru, tak máte plyn, když jedete dolů, tak máte brzdu, doprava, klasický směry. Tak někdy se trefí do takových úzkých mezer je docela problém. Tak blinkry jsou když tak 7, 9 numerická a vypínání je čárka u numerický tak. Super, tak tady máme zastávku. Tak, nádraží Modřany. Tam takhle zajedeme. Takhle nějak hezky trochu tam ještě tím zadkem, aby jsme tam nečuvali pryč. Nádhera, tak budete chtít asi jízdenky, co? Přestupní 29. Abych jí to nesebral, takže korunka je 30 a 20 koruny na zpátek. 50. Dej den, jízdenku prosím tě. Já ti kosa. Já ti mám kosa, prosím tě. Nikdo si se tě nestěžoval, tak to samý 20. Tak čin. Bitte. Máme Němce. Dobrý den. Tak jo, tohle máme všechno. Tak, zavřem kasu, tohle. 13.06 odjezd máme, obchodní náměstí 13.06, takže můžeme klidně, tady už tady kosa říkal, tak zapneme bufík. My nám to vyhrál, já ještě zavřeme zadní dveře. Tak jo, jo, auto tam čeká, hodný. A poděkujeme takhle ještě, čím se to dělá B. Vypadně tady stejně zastavujeme. Tady kosa tady je 16 stupňů, prosím tě. No, jako neříkám, že to je vedro, hejc to není, ale... Přece jenom zima to taky úplně není. A koukám tramvaj tamhle. Jo, hrňte se do ty křižovatky, superový. No miluju. Hlavně v reálu. Tak, můžeme pádit. Tak, příště bychom se to mohli dát s tím manuálem, to by mohlo být zajímavý. Tak my jsme tady nenabořili. Pražákový sloupek, ne. Jsme tady nenabořili do obrubáku. Tak jo, pan taky jel docela přesvědčivě furt dopředu. Ticho. Ticho. Tak. Ještě si to musím naučit pořádně to vytáčet ty zatáčky. Každopádně není to úplně nejhorší. Tak. Super, otevřený zadní, když koukám, že asi nikdo nechce, kolega. Dobrý den. Lístek, prosím, a jaký lístek? Jsme tady mohli... Nemuseli dočkat taky. Korunka, 20 korunek.
Prosím, celodenní, Zdenku. Celodenní, přesně takhle to má vypadat. Tak, 90 a 10 koruna. Budu cestovat celý den, takže potřebuji správný list. Však vy víte. Vím. Celodenní. Dobré. Celodenní jízdenku, prosím. Chci všichni celodenní, jo, tady nebudu třeba nic vracet. Dobrý den. Nazdá. Zdravíčko. Taky. Tady sice žádný ten označovač tady sice není, ale označuju tak. Dejme tomu. Tak, dobrý. Tak, my zavřeme dveře. Tak. Čas se nám takhle sekne, no a můžeme jet. Nádhera. Ty jsou ukecaný, přesně tak. Přesně tak se nevážej služeb pražský hromadný dopravy. Jo, některý otáčky jsou docela ostrý, jako potkat tam někdy auto, po případě kolegu s autobusem. Bych jsme se tam docela divili asi. Tak, tady stáhneme na 30. No a potom i na 20 možná. Je potřeba dát nějakou risku na ten monitor, kde je neutrál, kde nebrzdím a kde to ani nepřidávám. Tak, rozsvítil se nám zase oranžový, tím pádem chtějí lidi vystupovat. Tak, jakož tady je to. Na Havránce 13.8, je tohle mělo být, jo, na Havránce. Bum. A jedeme. 13.8, no tak máme minutku zpoždění. No. Dejme tomu, to je kvůli tomu těch mlýskům, ono se to prodlouží. Každopádně dá se to doma vypnout nastavení, po případě se tam dá nějaký zjednodušený, ale to popravdě nevím, v čem to spočívá. Nechceš líst, takže ne. Nechce přepínat. Dobrý. Nechce. Nebo přepínám, jenom zmáčknu očko, jo. Ale stejně. Ježi, já nepřepnu tu stanici. Tak, super. Nádhera. No, v reálu by tohle bylo jednodušší, tam bych jenom šáhnul, tady to musím vypínat. Tak, další zastávku na Havránce, Tylva čtvrť, pravidelný příjezd 13.10. Tak, zase chce někdo vystupovat, není problém, tak samozřejmě maximálně 50, protože jsme ve městě. Tak, a tady pojedeme doleva. Doprava nám to ani nepokračuje, takže bychom se tam nikam asi nedostali úplně. Tam je to čistý. Tam pán se rozhodnul, že jde, takže asi zajedeme, nebo ne? Ne, počkal hodnej. Tak, super. Tak, mrkneme do pravýho, někdo tam není, no, můžeme jet. Takže tady máme linku, teda linku. Pruh přímo pro nás, pro autobusy a kola dokonce. Tady je lidí, takže hádám minimálně jednu jízdenku budu prodávat. Linku jsem chtěl nechat tohle, takže rozjedeme kasu. Zdravíčko, pane šoféře. Dobrý den. Přeslužný lístek, prosím. Jo, tak musím to dobře. Tak, kolik jsem dal 30, tak já ti vrátím korunku. Prosím, bych přeslužný. Zdravíčko. Přestupní, jo, takže korunka je 30 a 20 je 50 a 50 je 100. Zdravíčko. Celodenní. A 10 korunku. Nevím, proč je to provázený němčinou i češtinou dohromady. To nevím, za korunku. 20, 50. Víte. Nepřestupní lístek, prosím. 19, to je jaký, to je tenhle. Jo, takže korunku je 20, 20 je 40, 10 je 100. Teda 50. Tak, 13, 11. Co to je tohle, poprvé jsem zapomněl, tylova čtvrt, 13, 11, 13, 10, tak padáme odsuď. Hráme odsuď, přepneme si tohleto, nádhera. Tak se omlouvám, že si tolik možná nevěnuju chatu, ale ono tady přece jenom, tady to nejde tak jednoduše jako u letadel. No ale ani nikdo neřekne dobrý den, jenom přesně. Přesně tak, zdravte v autobuse, je to dobrý. No a tady máme Družnou. Máme Družnou, kde to teda končilo.
minulý aktualizaci. Myslím 1.40 dokonce, že to tady končilo. No a můžem pozdravit Honzu. Tak, vedeme zpátky sem. Ty mají ti lístky, ale mají tady ty automaty, tady mají na to. Tak já nevím, no. Jak to s váma udělat? Tak. Můžem tak. Dobrý den přeji. Nepřestupní lístek, dobrý. Prosím. 20 korunku na zpátek. Jednu jízdenku, prosím. Jednu jízdenku, jakou? To je jedno, to mám si vybrat, jakou chci. Jakou chceš spíš. A korunku... Tak, prosím. Celodenní jízdenku, prosím. Celodenní... 10 korun. Tak, přehodíme, ta další zastávku máme Labe. Tak, na Družno opouštíme. Pádíme. Tak, tady nám nefungují semafory, takže jsme na hlavní stejně. S náma závodí to auto. Každopádně jsme tam docela dobře. Není to chodník to vedle? Nevadí. Třeba tam je speciální. To je neuvěřitelný. Jo, je příští autem, pohodě. Vyhrál nebo co? No, nevyhrál jsem ten řidičák, trochu jsem se koupil přes tým. Tak. Já příště přibrzdím, no. Tak, šup, hop, hop, no, vidíš. Tenhle se zabrzdil, ale... se dá dělat. Tak, tady máme. Labe, nebo to je zastávku Labe. Nádhera. Tak, otevřeme dvířka. Blinker může vypnout. Asi někdo bude chtít jízdenku. Dobrý den. To samý, jakou jízdenku, šefe. Tak jo, mostrát ještě větších drobácí. Ne, drobáci jsou dobrý v autem usáku určitě. Protože... co si to dá? Stovku, takže korunka, 20, takhle, takhle. Dobrý den si. Jo, 10, ne, jasně chápu. Celodenní. A 10 korun, jsem ji tam mohl nechat z minulosti. Dobrý den. Dobrý, dobrý. Tak jo. Zavřeme to, Labe, máme odjezd. 13, 13, 13, 15, no. Tak odsud padáme, tak. Vždycky jak se to sekne, tak je takový blbý. Mám pocit, že to padne, ale... někdy to padá, no, prostě. Bohužel jsem s tím... bohužel se s tím nedá nic udělat. Tenhle, když se podívám do toho řecátka, je docela... smrdíme. Hásovat další ulice. 13, 14, 30. A tak minutka zpoždění, teď jsem. Minutka zpoždění úplně v pohodě. Tak. Jo, tady jaká kulišárna, tady musíme do levýho. Takže tady pravě odbočuje pouze doprava k peny. Jo, a ještě červená, tyjo. Vidím se, kolik lidí je v autobuse, to bych se mohl narvat. Dost. Řekl bych, že to je dost narvaný. No, jako nějaký místa volný tam jsou, ale... je to dost, no. Tak jenem šup. No, dobrý. Hra. To tam je auto, jo, počím, ono odbočuje, takže mu to je jedno. Tak, vrátku by to bylo jednodušší, ty si hlídat ty zrcátka. Hej, to tak jednoduchý není. Díky, já se dám tenhle pohled. Dobrý. Takhle se tam normálně mrknu. Tak jo, 29. Tak jo, korunka je 30, 20, 50. Dobrý, dobře. Jednu přestupní, prosím. Tak. Korunka je 30, tak 20, 50. Super. Tak jo, 16. A 2, jo. Takže máme 2 minutky zpoždění. Nevadí, tak.
Super. Tady to můžeme vypnout, protože můžeme jít tohle v našem pruhu. Teda. Já jsem to nezavřel? Aha, tak to sama. Každopádně mají tyhle dveře, to je jedno, ty dveře můžou být otevřený, když jede vzadu, nesmí být otevřený, jenom oni ani nejdou otevřít teda, nebo nejde se s tím rozjet hlavně. Tak, teď nám končí pruh pro autobus, nebo jenom pro autobus takhle. To úplně nevím, jestli by prošla MacDrive třeba. S autobusem, tak, tady se řadíme do levýho. Uděláme tady takovou odkliku. No, koukám, že jdou vypínat blinkr, že to zmáčkne znovu, no nevadí. A už to má zvyklý přes tu sedmičku a pomlčku. Pomlčku, ne čárku. Tak, tady máme přímo linku bus. Sorry taxíci, ale nechce se mi tam čekat, když vidím tolik, kolik aut tam je. Rálu bych počkal, ale to ne, ale... To nejde, ale tady se mi fakt čekat nechce. Tak, tady myslím, že to můžeme... Vzít tudy. Tady výjezdem, jo. Nebo to šlo vzít tudy, ale... Nevadí. Tady přednost v jízdě. Tak jede tam něco, nejede, mají červenou, dobrý. Si budeme lízat ten obrubák. Pokud se nepletu, tak to ukončíme tady přímo na výstupní 139. Tak jo, otevřeme dveřka. Jo, a máme tady jízdní řád, krásně, a tady máme tu Irli, ale tak to je úplně takové jedno. Tak jo, to máme, počkáme, až nám vypadnou lidi. Nádhera, projeli jsme se s krásnou karosou, opravdu super, a tohle karosa se mi moc líbí. Zajímavý. Proč ne? On, když jich tam bude víc, tak je budou víc vidět i ty auta, bude to jednodušší pro ně, že je nikdo nesrazí. Tak už tady 20 stupňů to může vypnout. Jsem dlouho neviděl, no ona už není, no. Už není. Ale když tak příště zahrajem vlaky. Tak jo, to je pěkný zástup, jako to mě, jo, tady jsou asi nějaký blbě udělaný cesty, protože tohle je superový, jako. Tohle je superový zástup, jo. Tak, asi tady bych nějaký náhled. Tak jo. Tak jo, já vám teda děkuji za zhlédnutí tohle videa. Pokud se vám tohle video líbilo, tak dejte určitě palec nahoru, takový pilotní video, pilotní česáčko, je to spolu. První pilotní video. Pokud se vám teda video líbilo, tak dejte palec nahoru, pokud máte nějaký postřehy, případně rady, tak pište do komentářů. No a pokud mě nemáte odběr, tak dejte určitě odběr, popřípadě zvoneček, aby vám přišla zpráva. Tak jo, děkuji moc za zhlédnutí, já se na vás budu těšit u dalších videí, buď to z téhle série, nebo z jiný. Mějte se a ahoj.